se, já si další videjka, dneska tady další videjko z Minecraftu, dneska se tady se Simonem. Není čas! Jdeme na to, lidi. Dneska tady máme takový, jak to říct, cookies annihilation, protože dneska tady máme takovou zajímavou minihru, ve které v podstatě my tady musíme, minovat cookiesky. A v podstatě tím, jak minujete ty cookiesky, tak právě z toho získáte ty cookiesky, ano, vidíte, že to určitě dá. Koukám, že tady mám ten cookie blok, ten peckovej. Pojď tam. A v podstatě vy tyhle ty cookiesy vy musíte minovat, ano, Simon, by the way, hituje, když ho zabiješ, tak ty cookiesy z něho vypadnou. Já jdem potom. Nejsme, je to prostě zajímavá minihra. Je to opravdu zajímavá mini. Oh, kámo, capek tam. Kámo, polovinu hápka. Doháje. No, prostě když máte ty kuchysy, tak potom to můžete banknout tady do tohohle cápka, který v podstatě potom tady budete mít jakoby, že můžete prostě, kolik máte cookiesů jakoby na svém účtě. A z toho účtu potom si můžete kupovat různý upgradey, nebo prostě si můžete kupovat právě nějaký třeba i stroje, který vám prostě usnadnějí těžení právě těch cookiesů. A vaším cílem je v podstatě tady dát ty cookiesy do tohohle, abyste postavili takovou, jak to říct, sušenkovou věž. Mám, počkej, můžem dát, hej? Ne, tady tomu, to je potom s tou věží, ale tady, hele, tady tomu dojde do bankéře, abysme si potom mohli kupovat právě nějaký lepší věci. Čiže na to teďko vpravo, máš team account, máme teďko dáme 70 cookiesů, jo, u sebe. Ale já to máme nějaký blok, počkej, takže deposit. Blok, prosím tě, ten potom můžeme placenout a myslím si, tak... že my z něho mám, právě budeme získávat to. Právě nějaký, hele, cápek, už jde po mně. Simon! Určitě běžím, kludni se. Dobrý, cajk. Zabij. Pecka. Máme, jo. Nice, okej, okay. Jdem banknout ty cookies, co máme u sebe, protože máme jich celkem ještě málo, ještě v pohodě, chtěl by to možná víc. Deposit 64, okej, okay. Dá se na všechny. A toto je to teda k čemu, počkej. Z toho máme ten dobrý. Aha, to je jeden cookie, rozumím. Ještě no? Že co? Nic, z toho cookie bloku to máš prostě jeden cookie zadarmo. No, já bych jako na začátek asi právě tam depozitoval právě ty cookiesy, aby jsme právě my z toho měli co nejvíc, jakoby, aby jsme natěžili, aby jsme mohli potom jakoby mít ty stroje a takhle nějak všechno. Pojď paní. A bude to docela potom jakoby super, si myslím. No, nicméně, samozřejmě lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby bylo třeba řekněme, já nevím, třeba 800 likeů, tak natočíme další videjko z této minihry, protože mně přijde, že ta minihra je docela dost originální. A dost mě jako chytla, bych se přiznal, dost mě zaujala, takhle to řeknu spíš jednoduše. Takže... Počkej, já jsem skoro získal strašně vela toho. Tak nevadí, hele, mám momentálně teďko achievement, always in the center. Okej, docela zajímavé, hej. Já jdem potom do typkuji. Pojď, já dej teďko si beru ty cookiesy, kolik mám, 22 u sebe. Jo, skoro nemrtvý. Vy z toho v podstatě získáte jeden cookies, jakoby, když tady takhle, cápek, pojď sem. Potom kámo. Jeden je skoro, ne, pojď zpět, už jde po těmi druhý. Mám ho! Dobré, a tu je druhý ještě. Já utíkám. Zabo, pojď. Nice. Pecka. Hele, mám 40 cookiesů, možná bychom to mohli dát k nám. A můžeme si možná koupit nějaký stroj, který by nám teda vytvářel nějaký cookiesy navíc, co ty na to? To by bylo asi rozumné, fajn, nevím, asi nejlepší asi, jo. Počkej, tak, to je něco. Pojď sem. Tam můžeš stavit potom tu věž, to bych asi ještě teďko nedělal. Já jsem mu tam trošku dal. Jo, a tady máme tady ten cookie blok, který teda položíš. Když to vykopeš, hej. Z toho máš další cookiesky, což je pecka. OK, you can purchase items and machines here. Takhle, nějaký stroje, co bychom tady mohli dát? Tady máme, vím, že tady potom je nějaká nejdražší. Ty jsi hore. Já jsem nahoře. Můžeme si, jestli chceš, můžeme si upgradeout nějaký třeba meč, si můžeme dát něco takovýhleho. Jestli si koupit meč? No ty tu je. Počkej, tam. Tu šrajnu si potom koupíme za 300. Hele, ještě... Že ty byl u nás a ty tam prostě iba tak postáváš. Aha, já jdu za tebou, jdu ti na pomoc. Pěkně. Pojď sem, kámo, pojď sem. Škoda. Dobrý, jinak, jen tak tak. My jsme tu tuším mali takovou už tavr, něco málo postavené, no a ona to tuším zničila. Myslíš? Já vůbec ani nevím, jak se to třeba ničí takhle, no. Abych prostě přišel, s krompáčem zničil. Pojď, zapo. To má strašně vela toho, pojď sem, ty hajzo. On jde k žlutým. Ne, otáčí to. Vidím. A žlutej už jde po mně, myslím, že. Doháje. No jo, on to jde odevzdat. Fuck. Ale on musel má strašně málo. A to nevadí. Hele, já jdu zpátky. Jdeme momentá... je to špatné. Lidi, teď se nedaří. Ale tak nevadí, doufám, že
se nám jinak bude dařit. Když jako jsme mohli třeba i natočit tu minihru třeba i ve výsledech, protože potom to bude samozřejmě větší sranda. Možná bychom si měli fakt ty meče koupit, kámo. Bylo by to asi fajn. A nebo potom nějaký třeba upgradey potom na ten krumpáč, aby to bylo všechno samozřejmě rychlejší, že jo? Hej, hej. Bude potom daleko lepší. Pojď a... potom, počkej, ne, ne. Okej, okay, kolik máš cookiesů? Pravo, kolik máš cookiesů, jakoby, napravo to vidíš? 26, 26. Okej. Okay. To by možná potom za chviličku asi šlo, možná... Potřebujeme ještě stováka tam dodat právě jdem do toho. Jdem po těchto, jdem po nich. Okej, jdem taky. Počkej! Pojď, yes. A pozpět, a rychle zpět. Jdeme zpět, mám 22 u sebe. Nice. Mám další 3 cookie bloky, které bychom tam mohli dát, aby jsme to mohli třeba minovat. Super, já mám 36 teraz. Ok, hele, odevzdáme to, pojď. U 64, tadyhle, cookie blok. Tak, sem. Tady to můžeme vyminovat pořádně. Dobrá, mohli bychom nějaký ten upgrade zobrat. Mohli bychom, počkej, tady kam teleporter, ještě nemáme unlock clay. Hele, 207, počkej, ještě, hele, můžu odevzdat ještě cookiesy? Yes, máme 312, koupíme super. Si šrajnu. Čuž na to, pojď za mnou. Mm-hmm. Koupíme si šrajnu, kterou dáme sem. Která se nám tady postaví a ta nám bude generovat cookiesy. To je, to je ta nejlepší, co tady momentálně jakoby je, což je prostě největší pecka. A... prostě teďko už stačí jenom, jakoby, my tady můžeme minovat, pak se vrátíme zpátky, budeme tam mít na generování cookiesy, který tam rovnou hodíme a už můžeme upgradeovat všechno, je to rychlejší a všechno, no, takže asi tak, no. A jakoby i ty tohletu šrajnu, ty si ji můžeš koupit jako ještě další třeba, jo, takže můžeme to mít potom jako dvakrát tak rychlejší, jo. Tak počkej, já za tu chvíločku už mám 30. No, to je prostě jako, tam je to potom hrozně rychlý, jako, takže to bude pecka. Hlavně jako, akorát já nevím, jak ty ostatní mají jakoby velký ty šrajny, jo. Game progress, hele, right click, a to ne, to nechci. Nebo ty věže, myslím, takhle, no. Tamhle to jako, nevidím, že by jako někdo tam u nich jako celkem jakoby něco dělal, takže... Ne, no, mám pocit, že jsme na tom asi ještě tak nějak podobně. Nějak stejně, hej. Šup. Máme to ale tam. Ale asi bych jsem koupil nějaký lepší krompáč. Mohli bychom, jestli tam, já teďko nevím, jestli tam krompáče přesně jsou, tady jsou upgrady. Jo, efficiency můžeme si koupit za 15. Tak jsem zabral. OK, a možná to je... Já bych zabral ještě jeden zabr. Jo, efficiency 2, můžeme možná vzít, ne, už nemůžeme třetí. A když jak si vezmeme, ne, armor taky nemůžem. Saving block, Oli builds, jasný, Olis, drop, že bychom mohli mít větší drop za 25, máme větší drop, hele. Aha. A rychlejší spawn, security cookie blocks can only be destroyed by your own team. To bychom pak mohli koupit na 100%. No pozri, já tu jak těžím, pohodičky, úplně. No já teďku tady jsem zašel do té naší šrajny a dostal jsem jenom, no hej, jenom 30, jo, prostě v pohodě. Hele, cookie block, jo, další. Tak zabereme ještě, já mám dalších 120, 130, tak zabereme další tu šrajnu. Možná bychom mohli. A ty cookie bloky, já myslím, že oni dávají docela dost, mě přijde občas. Já jsem to tady nabral předtím a najednou jsem měl 35 předtím, teď mám 40, hej. Tak já to tam rychle dropnu, pojď. Depozit, máme to tam, je to 224. Já už pomalý den dávat, já jsem tomuto typkovi. Okej, okay. Možná za chviličku bychom mohli už tomu tam něco jakoby hodit. A mě právě zajímalo, jakoby jestli fakt teďko, počkej, když to teďka, jak to stojí, my tam musíme depozitnout všechno, no. No jasně. Já tam depozitujem už, ty to čo budem teraz brát už depozitujem. Okej. Tak jo, já tady teda naberu ještě poslední nějaký cookiesy, já za to koupím asi... Jo, počkej, on to staví, čuž na to! No, ano, ano, to je to, co hovorí, že nám tuším zničili predtým. Jo, no tak to právě chápu už tím pádem, no. Je to ale super, jak to takhle staví, to mi připomíná právě hrozně toho Božka stavitele, jak jsme vždycky točívávali. No hej, úplně, něco taky podobné. Právě. A tu se týpci celkem zabíjají, jo? Jo, ale taky ne, ať si užívají, my tady můžeme v podstatě jen to jednoduše prostě si craftit. Ne, no, ale tak jdem po něj, že čo to dá schválně. Dobře, tak jo, hele, já už mám 58, tady, já už mám dalších 17 cookie bloků, dělák si zemlou vibraci. To bude dobré produkovat. Dobře, 302, ale, hele, koupím další šajnu, jo? Hej. Okej. Okay. Jej hodím asi tady vedle, šup. Depozitujeme. A, máme ji tady, pecka. Nej, stop. Takže to bude fakt jako rychlý. A kam teda ten cookie block, dáme to ještě kam tady, a to tady máme všude, ne? Já to tu dám všade. Okej. Okay. Super by bylo, kdyby si mohl dát ten cookie block právě i tomu cápkovi, aby to mohl taky stavit z toho, ale nevím, jestli to jako je možný. Takže to zkusit. No, i když ono to asi nebude, protože tam jenom klikáš na to, že jakože mu chceš depozitnout ty cookiesy, že jo? Hej, tam je nejen taká možnost. Nevadí, no, co se dá dělat, protože tady můžeme jenom minovat takhle tyhle ty klísy. Možná bychom se měli ještě dát nějaký upgrade potom, ten třeba to efficiency nebo něco takovýhle, aby to bylo rychlejší všechno.
No ale už máme 13%, to pozri, to už pojde rýchlo. To je docela zajímavý, a mě by hodně zajímalo, kdyby jsme třeba mohli někde vidět, kolik mají oni ostatní, víš co? Aha, hej, ale jako můžeme se na to pozrieť, ale já mám pocit, tyto červený něco málo stávají. Jo? Hej, červený stávají, já bych išel po nich. OK. To bychom možná mohli dát potom. Já, počkej, já si jdem něco koupit, volajky ten sword, a jdem po nich. No, počkej, tak nebo tak půjdem oba dva? Tak pojď, něco zober, zobereme swordy a můžeme jít po nich. Mohli bychom, tak počkej, dejme jim chvilku, ještě možná bychom mohli vzít i armor nějaký. Tam jsem taky viděl, že by tam teda jako měl nějaký bait. Počkej, když to koupím, tak dá se i tebe? Hele, koupil jsi to? Hej, takže nedal se tebe. Nedal. No, nečko. Tady naházím ty cookie bloky další, ještě tady dáme jeden, pecka. Mám u sebe 30 cookiesů, ještě to tady vybereme. Tak vydravni si, pozri, já ti sem depozitním. 60 jsem ti depozitoval, tak chod si to zobrať, kup si ten jeden sword Ironovi. A pojďme po nich. OK, a tady ještě taky dám nějaký, 112 máme. OK, takže tady by to někdo mohl být. Ale červený jdu moc. Jo? Hej. OK, Iron Sword a Brnko. Dobré, tak jdem. Brně, kolko stojí? Nebo dalo se mi? Já nevím, jestli se mi dalo ty kráso. Ne, nedalo, počkej, já mám ještě 5 cookiesů u sebe. No, já už mám brnku. Tak, a já mám chainmail chestplate, šup, prdni ho tam a jdem na ně, pojď. Kaž, to rychle zoberem, než se těhle týpek stává a... Dobré, tak jo, červený jo, no ty kráso, ty stavěj fakt rychle. No, ty jdu. Hodně rychle stavěj. Můžeme jim to fakt zničit, prosím? Podle mě jim to můžeme zničit. No, počkej, jo, zničíme to. Stop. Tak pojď po nich, já tě za tě budem bránit. OK, tak já budu takhle vevnitř, jo? A prostě budu okay. Zničit zevnitř. A však jdeme já. Čo? OK, pohoda. Prostě pohodě tady. Nevíme to zastavit, tak zrůtra, no prostě. Prostě zvnitřka, jim to tady zničíme. Pohoda. Chudáci, já mě vás zlůto chalaní. A teraz nejde to bude ničit nám, ne? Už jsou tady, pozor, žlutej. Pecka. Ale počkej, on nám pomáhal, on ukazoval, že máme toto, že nemáme jít po něm. Nevadí. A červený, pozor. OK. Berem. Dej to tam k sobě. Jdem na to. Capka. Nice, po těm už. Jo, já mezím. Jo, tak pojď naspět. Nebo počkej, já ho zabiju taky. Po to tu ubranit. Nazdar, kámo, nazdar. Mám ho zabitý, jo, pecka. Nice. Seberu jim věci a já jdu za tebou taky. Ok, tak pojďme, máme toho dost, hlavně my jsme jich zastavili teraz na vodáku chvílku. Právě, hele, my tady normálně stavíme úplně v pohodě, což jsem hrozně rád. Modrý nič a žlutý těž nič, v pohodě, tak iba henty boli, tak nebezpečně. Aby teďko nešli hlavně po nás, jo, takže pozor na to. Tak keď pojedu, tak čo, že my jsme vybavení jak topky. Tak, pecka, tohleto, možná bychom si mohli ještě upgradenout náš armor nebo něco takovýhleho. Hej, už máme 50%. Wow. No, já mám 42% na tým datý věž. No veď, tak stále krupuješ. Dobré. To jako, musím říct, že jako vedeme si hodně dobře. Ty pek, to ničí. OK, hoda. Tak, on no, to dostavil, dostavil to v pohodě. Možná, jestli, koukneme se, jestli tady není nějaká sentrina, nebo... Znova. OK. Jde už. Tak pojď, kámo, ty půjdeš. Ale se nám neprve. Chce nám ukrát cookiesy. Tak nekrát, ne? Počkej, já ho dostanu. Žlutý no, taky stavěj, já jsem ho aspoň jsem ho hitnu. Ale žlutý okay. Taky stavěj, hele, pozor na to. OK, tak my už máme dalších 100 cookies a depozitujeme jich. OK, to bude v pohodě. Tak, já už to taky tam strčím, hele, šup. No, tak teraz 50% máme. Pecka. Dobrý, má to tam. Já mám dalších 40 těchto blokov, co s ním mám robit. Já taky nevím vůbec. Můžeme to tady prostě random nastakovat a prostě čau, jo. No tak čo jiné. Okej, dobré, já jdu asi momentálně asi tady kopat, protože jako já nevím co jiného tady momentálně jako mám dělat. Ale je fakt super, že tady máš prostě takovýhle i tyhle ty stroje, co ti to v podstatě vyrábějí. Je to pak prostě daleko rychlejší, jednodušší a jede to úplně v pohodě. Ale 62% máme, což jsem hrozně rád. Co jsem se tak koukal, ty si myslím, že můžeš koupit, kámo, žlutý no. Musíme, pojď. Modrý, pojď sem, jdeme. Pojď. Kde seš? Kámo, počkej, jde k nám, cápek, jo. Pojď, dostaň ho, ne, běž na modrý, kámo, já ho dostanu, běž na modrý. Co dělá, hajzl?
Jako vážně se staví nahoru ten degeš? No, tak asi jej. To si fakt děláš legraci, ne? Počkej, oni tu mají nějakou bubo starou kope... Okej, tak toto nedáme. Těchto modrých co nedáme. Má? Co má? Tam nějak, ne, on nám tam hodil TNTčko, to si děláš legraci? A já to tu pomalý nemohu. Aha, kámo. On nám tam hází TNTčka. Ty modrý jsou strašně dobrý. Tak s tím jsem teda jakože nepočítal, já jsem třeba ani nevěděl, že ty TNTčka jsou, jo. No, tak jsem zabil. Ještě zabil, wow. A já nemám sword, by the way. Ani já, hej. Co si děláš srandu, tak pojď kamaráde. Aha. Ty hajzle. Jsi se jako přišel nás tady jako zabít, jo? No, ještě nám sebe taky kýsit. On má ještě speed, on má ještě speed. Jaj. No, tak hlavně, Team Blue win. Hej no. Ale oni tam mali nějaké věci, které nám zpomalovali, ničení a tak podobně. Oni išli tými upgrade, tam to asi bylo lepší. Právě ty, já vím, že ty upgrade tam byly v tom, že, ještě o tom, že ty si mohl třeba upgradenout toho cápka, který ti dostaví, aby ti dostavil rychlejc. Nebo no. Že právě že to nebudeš moc jakoby, ani jako ničit a podobně. No. Ty jo. No, jako musím říct, že to bylo celkem fajn. Mně se ta minihra líbila osobně, ale asi další už kolo dávat nebudeme, protože přece jenom ta minihra nám trvala okolo 16 minut a to bychom jako zase další kolo mohli jako dát a no, bylo by to hodně dlouhý dneska jako. Takže lidi, pokud chcete pokračování z této cookie minihry, tak na 100% určitě nám to napište do komentářů, pokud byste něco takového chtěli. Já osobně bych třeba chtěl z toho natočit ještě další videjko, takže určitě se můžete na něco těšit, jo? Ale napište stejně váš komentář na to, budu na to moc rád. OK, mějte se a někdy se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Čau.